Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase pan docent Martin Konvička. Slyšíme se, pane docente? Slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, vám přeji taky. Nebudeme chodit kolem horké kaše, my se tady spolu většinou bavíme o nebezpečí migrace. V poslední době jsme viděli videa a i náš mainstream o tom přinese zprávy, jak se převážejí ti migranti na španělské pobřeží, aniž by to kdokoliv bránil, tam přistanou na těch člunech gumových s motory a zmizí a potom jsou natočeni, jak tam jásají a nic se s nimi neděje. Jsou v podstatě ilegální. Jak se na to díváte, na tuto ilegální migraci těch Afričanů? Já myslím, že zajímavější než ta ilegální migrace těch Afričanů bude pro naše posluchače politika vlastně současné španělské vlády, španělského premiéra. Teď jsem se podíval, protože samozřejmě jsem encyklopedie, jmenuje se Sanchez. My víme, že ten hajzlík se vlastně několik málo dní předtím, než se tam ta vlna do toho Španělska přelila, sešel s naším milovaným a všemi obdivovaným filantropem Serešem. V podstatě to bylo krátce po, nebo nějak tak v době jednání o italské vládě, když už začínalo být jasné, že Salvini a vlastně italská vláda myslí to své nepřijímání naprosto vážně. Že jo, Sereš si udělal cestu za Sanchezem a okamžitě se španělská politika, ale nejen španělská politika, ale zejména jaksi okamžitě se směrem migrační vlny otočil. No, takže první věc, to pozorování jasně ukazuje, že nejde o nic spontánního a že přinejmenším ta cesta z Afriky do Evropy, to znamená ta libijsko-italská, respektive dnes marocko-španělská, je zatraceně dobře organizována, je to prostě vojenská operace, na které se podílejí ty největší špičky eurounijní politiky, samozřejmě. Další věc, ale to už jsme si tady povídali milionkrát, je o tom šíleném a až nepochopitelném postavení toho Sereše, že jo? Protože opět, fajn, je to multimiliardář, ale na světě bude, asi to nebude jediný multimiliardář na světě, ale tenhle ten ksindl má prostě k unijním politikům jednoznačně otevřené dveře. Jo? To byla otázka dnů v tu dobu, když se v podstatě jednalo o italské vládě. Sešel se s premiérem. Prostě myslíte, že kdejaký miliardář někde z Austrálie, Chile či Singapuru se může jen tak jako mrknutím oka doslova sejít s premiérem poměrně velké země, což Španělsko ještě pořád je. No a poslední věc, taky vlastně všude možně diskutovaná. Nikdo nám nemůže povídat, že Španělsko nemá bezpečnostní složky, kterými by to mohlo zastavit, zbrzdit či zvrátit, kdyby chtělo. Protože všichni jsme viděli, co uměla madridská vláda v Katalánsku, kde ve velkém masakrovala vlastně autonomisty, civilisty. Byť teda možná levicovější než je ten Madrid, ale to sem teď nepatří. Zkrátka dobře, Sanchez to dělá schválně. Současná španělská vláda to dělá schválně. Dělají to v režii nebo podle pokynů Sereše a je to koordinováno s těmi, kdo nějakým způsobem organizují tu vlnu na místě v Africe. Další otázka, pardon, já jsem se rozpovídal, ale to fakt je takové. Další otázka, kterou bychom se měli položit, je co s tím, že ano. A odpověď je jednoduchá, střílet, protože se jedná o vniknutí na území svrchovaného státu a tak dál. Vniknutí, prosím vás pěkně, a to upozorňuji lidi, kteří přicházejí z oblasti, kde není žádná válka, před ničím neprchají, protože ta vlna do Španělska opravdu jsou ti mladíci ze subsaharské Afriky, případně z nějakého toho Maroka, ale prostě tam opravdu žádné konflikty nejsou. To znamená, tady si nemusíme o ničem povídat. Případně, kdybychom chtěli být humánní, tak řekněme nestřílet, ale pochytat, jak zajíce, internovat, zaostnat i drát a při první příležitosti vrátit domů. No a protože ti kluci jako neví přesně, kde je doma, ale jsou velice schopní se vyloďovat na plážích, to ukázali, tak je prostě vrátit na některou z prázdných, širokých, atraktivních, nejspíše západoafrických pláží, spíše než severoafrických, prostě vysypat z lodi, jak si doplavou. Kdo umí doplavat? Na jednu stranu umí doplavat i na stranu druhou.
cokoliv jiného je naprosté, ale naprosté šílenství, ale ten Sanchez není šílenec, ten Sanchez a jeho vláda jsou zločinci. Ano, jsou to socialisti. Navíc při tom vylodění, tak vojenští odborníci, se kterými jsem se o tom bavil, tak říkali, to jsou lidé, kteří mají vojenský výcvik, protože takhle se vyloďují při invazích ozbrojené složky. To znamená najetí toho přepravního prostředku na pláž někam a rozprchnout se v její řovitě, se rozprchnout tak, aby skýtali co nejmenší hromadný cíl v jejířovitě k nejbližšímu úkrytu. Oni automaticky, aniž by se koukali nalevo, napravo, věděli přesně, kam mají běžet. No, zajímavý na tom teda je, že by mě zajímalo teda, která podsaharská země má invazní obojživelné jednotky. Nejsem, samozřejmě neznám, pardon, vojenské poměry v Africe, ale mám tady telefon, já jsem si ho nevypnul, ale já to pak vyřídím, jo? To pak vyřídím, ježišmarja. Já se potřebuji na fakt sekundu omluvit, ale je to věc, která je rodina, ale bude to minutečku. Dobrý, v pohodě. Takže já to zatím uvedu na pravou míru. Oni, tihle ty lidi, oni jsou i v té Africe, všichni, většina z nich prošla těmi armádami, protože tam, jak známo, v té Africe, především v té subsaharské Africe, tak tam jsou už od 7-8 let ti kluci cvičení a jsou tam dokonce dětské armádní složky. Takže tyhle ty kluci pravděpodobně těmi od mládí, těmito armádními složkami prošli, mají to v krvi, no a proto se vyloďují tak, jak jim to bylo řečeno, jak to měli naučené. Ale je to skutečně překvapivé až jako děsivé. Ano, je to děsivé. Že nějaké africké země nebo ozbrojené skupiny tenhle ten obojživelný výcvik zjevně provozují, protože člověk sice ví, že tam běhají ti kluci z Kalachama od 13-12 let, ale přece jenom obojživelná operace je něco jiného, než běhat s Kalachem v buši, takže o to děsivější to je. To je, protože to museli být naučeni. To je jedna věc. A druhá, co říkáte, pane docente, tomu, že tam je absolutní, a nebyla to jedna loď, absolutní, tam je koordinace. Za prvé koordinace a za druhé neexistence žádné pobřežní stráže španělské, žádné policejní jednotky, které by chránily životy těch turistů, to bylo docela na exponované turistické pláži. To mě zarazilo nejvíc, naprostý nezájem španělských bezpečnostních sil, jakoby oni byli v pozadí a čekali, až oni se vylodí a pak je chránili. Tak tomu se zase nemusíme divit, co si budeme povídat. Kdyby se 10 000 kluků z Německa rozhodlo vojenským způsobem přeběhnout Krušné hory, oni to nemusí, že oni můžou jít normálně autobusem, ale naprosto hypoteticky představme si, že za 14 dní se 10 000 vaši bazuku z Německa, myslím Abdulu a Mahmudu, rozhodne proniknout přes Krušné hory, tak by se jim taky nikdo nepostavil. Že jo? Evropa je naprosto, ale naprosto bezbraná proti téhleté válce, která běží, a je to samozřejmě, přitom my, patrioti, řekněme, hejtři, už léta říkáme, co je třeba dělat, a není to tak těžké. Není. Lze se poučit, konflikty tohoto typu ve světě běží, Ukrajina, že jo, a lze se poučit, co dělat a jak se proti tomu stavět, ale tady tahleta západní Evropa je naprosto bezbranná, je to opravdu zralá hruška k sebrání a sežrání. Tak ono se začíná trošičku bránit, podívejme se, nebudeme mluvit o Maďarsku, tam je to jasné už dlouhodobě, ale podívejme se třeba na Itálii, tam dopadly volby tak, jak dopadly, a já si myslím, že k radosti většiny Italů, protože popularita Matea Salviniho, a to máme zprávy přímo z jeho štábu, od Moniky Piloni, která tam v tom štábu Martiniho pracuje, tak tam ta popularita roste ohromným způsobem a oni jasně řekli, že tu migraci už nechtějí a že chtějí, aby se s tím něco dělalo, a dokonce Matteo Salvini přišel s tím, že na 500 000 migrantů postupně bude deportovat zpátky, protože nesplňují normy na azyl. Takže ono se v té Evropě už začíná něco dít.
Na druhou stranu stalo se to teď ve Slovinsku, podobná vláda. V Srbsku premiér, nový premiér Vujovic, nebo Vučić, který teď vyhrál volby, tak jasně řekl, že si tam nepustí žádný migranty a ať si Evropská unie říká, co chce, oni tam tady nejsou, ale Evropská unie má zájem, aby tam šli a oni o to nemají zájem. Takže takhle se bránit, ale pane docente, jak se má bránit státy, jako je třeba Německo nebo Česká republika, a že jich tady máme, za chvilku řeknu důkaz, která má vládu takovou, jakou má. To znamená vládu vítačskou a promigrantskou. Protože to, co říká Andrej Babiš veřejně, tak naprostý opak potom dělá jeho exekutiva a administrativa. Tak samozřejmě, co má dělat, rozlišme to, co má dělat Česká republika, co má dělat Německo. V obou zemích je třeba vyměnit ty vlády, což se v Německu stane nejspíše dříve než v České republice, odhad, protože ta Merklova padne. Potom, jakým, jenže něco se musí dít mezi tím, že ano. A tady zase víme, a tady si podle mě Česká republika nestojí tak špatně, ale mohlo by to být pochopitelně lepší, a to je ten odpor zdola. A teď tím odporem zdola nemyslím jenom nějaké, řekněme, obstrukce na cizinecké policii, které se tady nepochybně dějí, nebo tvrdší režimy v těch detenčních zařízeních, které se u nás naštěstí dějí a které odrazují ty pitomce od toho, aby to by šli do České republiky. Oni se snaží vyhýbat České republice, to se ví. Ale i takové věci, které jsou prostě strašně důležité, jako neprovozovat, nepodporovat, odmítat všechny možné které, věci, jaké známe z Německa, takové ty seznamovací dýchánky, jo, a prostě tu vítačskou kulturu jako takovou, aby ti borci prostě věděli, že tady vítání nejsou. To je první bod, že toho, jak se bránit. Druhý bod, jak se bránit, a to proto budou neuvěřitelně důležité letošní komunální. Ano, a to bych rád zmínil. Druhý bod, jak se bránit, a to jde zase ruku v ruce, je školství, taková ta každodenní bezpečnost, to, aby policisté a spol dbali na dodržování za obyčejných zákonů, předpisů, které zase odrazují. Jo, prostě v Paříži a v Německu, v Španělsku se jim žije dobře, protože tábořej si v hlavním městě v parcích, že jo, nikdo jim nic neřekne, obsazují si veřejná prostranství, nikdo jim nic neřekne, v podstatě páchají celou řadu přestupků nebo drobných přečinů, ale ono, když jedna parta čundráku spáchá drobný přečin, no tak se s tím žít dá, že jo, ale když drobný přečin páchají desítky tisíc osob najednou, jo, tak se může samozřejmě to město změnit v peklo, jo, takže tam je třeba od samého začátku tomu bránit a opravdu to stojí, je na místě poděkovat českým složkám, a teď myslím té obyčejné policii, městským policistům, jak jsem zmínil, těm různým cizineckým policiím, těmhletěm institucím, že tohleto dělají. Ale samozřejmě by to mohlo být mnohem, mnohem lepší, ale nebýt toho, že to dělají, tak jsme na tom mnohem, tak jsme v situaci mnohem horší. Proč dále budou důležité komunální volby, a zase se obracím na občany, je umísťování těch azylových center, nebo jak se těm věcem říká, prostě těch azylových domů, těch migrantských domů. A v neposlední řadě, a to víme, a taky už jsme o tom spolu mluvili, Evropská komise přišla s naprosto šíleným nápadem, zločinným nápadem, platit dotace za migranty, za přijetí migrantů nikoli vládám, ale obcím, že jo. Hodně se o tom teď mluví. Ano, ano, 6 tisíc na migranta a 6 tisíc na migranta a rok, nebo něco ano, takového. Ano. Což se zdá být málo, protože za 6 tisíc se prostě rok člověk sotva vyžije, a to, o to tady nejde, že jo? Ale my samozřejmě víme, oč tady jde. Tady jde o to, že to budou peníze k vytunelování a peníze pro nevládky a prostě peníze, které se ztratí, jo? A to musí být pro některé padouchy v komunální politice velmi zajímavá nabídka. A proto apeluji tady na občany, ptejte se těch lidí, které míníte volit do komunální politiky, jak se k téhle věci budou stavět. A vyhýbavá odpověď není žádná odpověď. Chtějte jasné ne, chtějte jasné záruky.
ptejte se jich, otravujte je s tím, dávejte jim jasně najevo, že pokud nebudou říkat jasné ne, tak prostě zvolení nebudou. Ano, to je potřeba, aby s těmi to těm kandidátům na těch všelijakých mítinkách, mítincích a schůzkách s občany budou, tak aby se jich ptali, protože... Ano, ptali a prosím vás, když vám někde nějaký starosta nebo kandidát na komunálního politika bude říkat, u nás nejsou, tak to není ne. Takového člověka nevolte, protože taky by vás můžou velice rychle být a on si zhrábne nějaký procentička z ty dotace do kapsy. Všichni víme, jak to chodí. Já to řeknu takhle. Mám sice lidi rád, lidem obecně věřím, protože jsem taky chudý, že jo, ale když se nějaký zákon nebo předpis zneužit dá, tak ho někdo zneužije. V Česku jsme se o tom poučili dostatečně, takže chtějte od těch lidí jasné ne a chtějte od nich záruky za to jasné ne. Navíc, aby ještě, to je moje rada jako dlouholetýho komunálního zastupitele, sledujte ty lidi, kteří budou kandidovat a vzpomeňte si, nebo dá se to i na archívech, protože každé město musí pořizovat záznamy ze všech schůzí. Podívejte se, jak ti, kteří se o vaší přízeň budou ucházet, jak se v minulých 4 letech chovali, jak jednali v zastupitelstvech a jak hlasovali. Protože ona jiná věc je předvolební rétorika a jiná věc je potom hlasování. Já jsem sám zažil několik takových komunálních politiků, kteří říkali, no já budu pro lidi, já nebudu. A pak byli první, kteří hlasovali pro zvedání, naprosto zbytečné zvedání ceny vodného a stočného. Ano, tyhle lidi je prostě třeba převolit, nevolit, nepustit tam znovu. A tady je zajímavá věc, takovou hodím ten míček zpátky, vy jste zmínil Babiše a jeho silně obojakou politiku, když on někdy minulý týden měl nádherné televizní vystoupení, kde prostě odmítal migraci takovými slovy, že, co si budem povídat, Konvička v roce 2014 byl mnohem umírněnější. A pořád jsem vlastně umírněnější, než byl ten Babiš. Ale současně prostě víme, jak hlasovali jeho poslanci. Víme, kdo podepsal Marrakešskou deklaraci za Českou republiku. Ano, přesně tak. Víme, že na rozdíl od Orbána se Babiš neodstoupil z globálního paktu o migraci a mohl. A Maďarsku by to velice pomohlo v tu chvíli, že ano. Takže ten člověk je obojetník. Na straně druhé, on každým takovým prohlášením, tímhletím vším sám sebe manévruje do té pozice, že už se mu bude vítat čím dále, tím hůře. Tady jsem trošku optimista. Takže je třeba vydržet a tak říkajíc držet vartu. Protože on je pochopitelně ochotný, nebo podle mě je schopný, jak se říká, vyměknout, ustoupit v první chvíli, když ho přestaneme pozorovat. Proto je strašně dobře, že je v parlamentu poměrně silná SPD a že ta jeho vláda není tak silná, jak by se mohlo stát. A je strašně dobře, že ho nějakým způsobem kontroluje hrad prezident Zeman. Ale prostě buďme na pozoru a on opravdu není ten spasitel národa. On je, řekněme, osoba, která je situací vmanévrována do, řekněme aspoň, retoriky protivítačské. Jo? Ale on opravdu není Orbán, on opravdu není Kaczyński, on opravdu není Salvini. Přesně tak, on je to člověk, který spíš má blíže k těm oligarchům, jako byl Berlusconi, protože ano. I on má mediální tady domy a velkou sféru vlivu v médiích. A navíc víme o tom, že má velké, ohromné zájmy a ohromné úvěry v západní Evropě, takže on opravdu musí skákat tak, jak Angela píská. Bylo to vidět, už jsme to tady říkali, když mu prezident Zeman navrhl po neúspěchu prvního kola jednání s ČSSD, koalici s KSČM a SPD, on začal jednat s Okamurou, včera jsem ho tady měl, tak o tom hovořil Tomio, a pak měl telefonát s Merklovou, dlouhý telefonát, rozčílený, a otočil, ze dne na den otočil a straně, která získala 7%, 7,15%, tak dal všechno, o co si řekla, jak kdyby získala 50%. Takže tady se opravdu, pane docente, nedá věřit, že tenhle ten člověk by se nás chtěl nějakým způsobem zastat v té Evropské komisi a Evropské unii. Taky proto ztrácí, furt je teda první, ale ztrácí, ty preference mu jdou dolů.
Teď jsme se bavili o těch komunálních volbách. Součástí toho je i volba do třetiny Senátu. A teď se vás zeptám, co říkáte na současné složení Senátu? Já ho považuji za tragické, protože tam mají většinu sociální demokrati a ti zablokovávají všechny možné dobré věci. Například byl tam návrh, aby navrhl Senát prezidentu republiky na vyznamenání řádem Bílého lva prvního neruského a neamerického kosmonauta světa, Vladimíra Remka, a senátoři sociální demokracie, STAN, TOP 09, to zamítli. Pravda je, že se Zeman na to nemusí ohlížet, když bude chtít ho vyznamená, ale co říkáte na ten postoj sociální demokracie a těch ostatních senátorů vůči Remkovi, který nejenom, že byl prvním kosmonautem jiného světa nebo jiné země než těch dvou, ale zároveň pro tu naši zemi jako vyslanec, jako pracovník v vyslanectví udělal strašně moc? No, co na to říkám? Je to takové upatlané vyřizování si starých účtů, jo? Nevím teda, proč by měli mít sociální demokrati nějaké speciální účty se Sovětským svazem. No jasně, ze 40. z 50. let možná, když jim Sověti, že jo, zrušili tu stranu nějak, ale vždyť to je 50 let nebo 60 let nebo kolik. No. A 70 let koukám teďkom na datum. A je to prostě takové vedení předminulých válek a vytahování strašně starých válečných seker, jakési prsení se nad koho si, jo, je to prostě podivné. Je to jako kdybychom v 50. letech nebo v 60. a pro tu perspektivu, je to jako kdybychom se v 60. letech rozštilovali nad Rakousko-Uherským vyrovnáním, jo? Protože to je opravdu takhle dlouhá doba, nebo nad spory ze začátku století. A tohle by si už jako někteří senátoři měli uvědomit, že prostě už se opravdu nepíše rok 89, než kvůli rok, co já vím, 69 nebo 75 je jiné století. A mělo by se dívat na to, co ten člověk opravdu udělal, a že to dělal jako v dresu jaksi komunistické strany nebo Československá armáda, byl voják, že jo? Československé lidové armády. No, tak v jiném dresu se to asi tehdy dělat nedalo, jo. Je třeba prostě brát trošku do úvahy ten dobový kontext a to, kolik nám bylo let. A těm velkým Remkobícům a Rusobícům bych tady prostě doporučil, aby si zamysleli, co oni dělali v roce, a teď myslím, že letěl 78, to bylo tak to nějak, tak. Ano, no, co oni prostě před tou spoustou let, před těmi 40 lety dělali. Tak, to je teda jedna věc, kterou k tomu mám. A k Senátu obecně. Oni, že jo, politologové různí a mudrlanti novinářti říkají, že Senát je pojistka před výkyvy. Mají pravdu svým působem, protože už to je vidět na tom složení, že on jakoby odráží politickou situaci a politické nálady nikoli dnešní, nebo loňské, ale tak 5, 6, 7 let dozadu. Ano, ano, ano. A on je to tak koncipováno, že to, ta výměna po třetinách a ten delší mandát a podobně. A opět povězme si férově, že ve standardních podmínkách, když země normálně funguje, má své hranice, má svou konzistentní politiku, má své vlastence, má své spojence, možná i své nepřátele, tak v takových nějakých standardních podmínkách je to vlastně asi dobrá věc mít nějakou takovou pojistku. Protože představme si, že by nějaká populistická strana, třeba TOP 09, získala 80% sněmovny, jo? A pak by bylo jako dobrý, kdyby v tom Senátu prostě byla ODS nebo socialisti nebo někdo, kdo by výstřelky těch bláznů z TOP 09, kteří by ovládli sněmovnu, nějakým způsobem korigoval. Trošku jiná situace ale nastává, když ty standardní podmínky nějakým způsobem přestanou fungovat, když se ten politický systém nějakým způsobem hroutí a potřebuje opravu. Že jo? A já jsem přesvědčen, že to je dnešní situace. Protože naše země nefunguje. Nikoli v tom smyslu, že by nefungovaly obchody a tak dál, ale nefunguje ostrá hranic, nefunguje zahraniční politika, 70% našich zákonů a předpisů je nám diktováno z Bruselu. To prostě není standardní země, to je
to je víc, než bylo za protektorátu. Jo? To znamená, že naše země je v podstatě okupována a je kormidlována k nějakému zániku, k nějakému rozpuštění se a etc. A v takovou chvíli ta pojistka, která odráží vlastně ten směr, když jsme to nastartovali, tak se stává, že jo, auto musí mít brzdy, ale není dobré, když se brzdy zablokují. A ten příliš mnoho pojistek, k nímž Senát samozřejmě patří, způsobuje, že ten politický život je zablokován. Příkladů bychom si mohli uvést mnoho. Co s tím udělat je jednoduché, ono by bylo nejlepší ten Senát zrušit. Já to navrhnu, já s tím problém nemám, ale netuším, jestli získám dostatek podpory pro tento návrh. Ale je spousta zemí, které v demokratických zemí, které v posledních několika málo letech své senáty zrušily. Austrálie třeba. Jo? Takže nápad zrušit senát není možná tak špatný a míním se během nejbližších týdnů obrátit na senátní kandidáty nějakým způsobem a zeptat se jich, kdo z nich by šel do návrhu ten senát prostě normálně rozpustit. Já bych se pak mohl věnovat motýlům a publicistice a bylo by to prostě lepší. Ale protože dosud zrušen není a protože senát mohou zrušit jenom senátoři, to je dobré, aby si tady posluchači uvědomili, tak samozřejmě v něm, pokud mi dají ostravaci důvěru, tak v něm samozřejmě pracovat budu. Ne, že jako řeknu, rušíme a nebudu chodit do práce, jako mimochodem můj předchůdce Sulovsky, který v tom senátu byl za své senátní období asi 4x. Ale to je jedno, prostě pracovat tam budu. Ale ten návrh senát zrušit není od věci, protože prostě pojistky jsou dobrý, ale ne ve chvíli, když se brzda zablokuje, k čemuž dnešní jaksi senát přispívá. Navíc ještě tím, že tady máme postavené špatné zákony, tak jestliže senát zamítne jako první komora, horní komora, návrh dolní komory, tedy sněmovny třeba nějakého zákona, tak ten zákon musí být přijmut minimálně 101. A stejnou 101 přehlasuje ho dolní komora, tu horní komoru, když ta horní komora to vetuje. Já si myslím, že to je chyba. Stejně tak, když vetuje nějaký zákon prezident ze republiky, tak zase 101 dolní komory, tedy poslanců, přehlasují i veto prezidenta. A já se domnívám, že to je špatné. Jediná výjimka, kdy má nezastupitelnou roli senát, jsou ústavní zákony. Protože jestliže senát svou většinou zamítne návrh ústavního zákona, tak přesto už tlak nejede. Ten ústavní zákon zkrátka nebude nikdy platit. Nemyslíte si, pane docente, že je nejdřív potřeba, aby senát, zaprvé je potřeba vyměnit obsazení, to je jasné, ale aby senát měl vůbec nějaký smysl, aby se změnila legislativa tak, aby opravdu fungoval jako horní komora a ne jako odkladiště bývalých politiků, jako třeba pana Drahoše, který se neuplatnil v přímé volbě. On tam ještě není, že jo, pan Drahoš. No, ale on tam kandiduje, já mluvím o kandidátech. No jasně, určitě ano, určitě ano, ale jak říkám, potřebujeme v tom senátu nejdříve být. Jo? Ano. A to ne proto, abychom se měli nějak extra dobře, ale proto, že momentálně on odráží politickou situaci před těmi 6-4 lety. A to je tak trošku moje oblíbené téma, protože 6 let zpátky už jsem protiislámsky aktivistoval, to jsou leta 12-13. Ano. A tehdy byly volby, ty předchozí sněmovní volby. A tehdy jsme říkávali expanze islámská, uzurpace moci ze strany EU, islám jako takový budou velká témata brzy. To jsme říkali v roce 12-13. A ty sněmovní volby to vůbec neodrazily tehdy. Že jo? Kdo si pamatuje, tehdy že jo, vyhráli socialisti, byly tam Věci veřejné důležitým faktorem. Jo? Prostě úplně se to, pardon, tehdy ne VVčka, tehdy to byl Úsvit. Jo? Úsvit, ale prostě vůbec se nějak nevidělo na těch výsledcích, co bude tou Evropou hýbat. A ten senát opravdu odráží tu dobu. Takže ten je třeba opravdu pozměnit. A pak je tam jedna věc, kterou jako teď tady posluchačům asi můžu sdělit úplně férově. Senátor jako takový fakt nezmění politickou, neotočí tím kormidlem.
A v Senátu je docela dost dobrých lidí, kteří tam, já nevím, senátor Doubrava, mě napadá teďkom, jo, kteří zastávají, řekněme, patriotické názory, ale jako izolovaní jedinci toho mnoho nepředvedou. No. Ale zaprvé tam může být více těch jedinců, teď je jich tam tak 5-6, s kterými by se dalo mluvit, a za druhé, ta pozice může dovolit, řekněme, nezávislému nebo rebelskému politikovi růst nějakým způsobem. Nakonec Tomio Okamura začínal jako senátor. A dostal se tam, tak říkají, z voleje, stejně jako to budu zkoušet já. A to bez podpory velké strany, jo, bez nějakého. A prostě vyrostl a dneska vede druhou až čtvrtou nejsilnější parlamentní stranu. Že jo. A takže tady jde i o to. To může dát velké možnosti, pokud ten senátor pracovat chce, tak to může dát velké možnosti prosadit, nebo ne prosadit, ale řekněme, zviditelnit jeho myšlenky, pomáhat dalším lidem s podobnými názory, prostě tyhle ty věci dělat. Zdaleka ne všichni senátoři to dělají, spousta to má opravdu jako rentu, jo? Ale jsou tam takoví, kteří pracují, a když nás tam bude dost, řekněme 10, 15, 20, tak už to může s tou politickou situací v republice něco udělat. Tak v první řadě musím říct, máte pravdu, naprostou pravdu, ale ještě malý přípodotek. Vy kandidujete v Ostravě a ano. My jsme v Ostravě, jeden náš příznivec vysílá přímo do éteru, tedy ne po internetu, ale po normálním rádiu. Oni se rozčilují, když říkám frekvenční, ale ono to nejde, já to nějak neumím říct. Ano, ano. Tak to tam vysílá pro celou Ostravu, takže lidé, kteří si naladí ty jeho vlny, tak nás teď slyší ve svých rádiích na Ostravsku a na Brněnsku. Pro vás je Ostravsko důležitější, protože vy právě tam budete kandidovat, takže tam je velmi dobře, že tento pořad se tam vysílá a bude se vysílat i jako repríza. Tak to jenom pro vaši informaci, že to tam bude poslouchat pravděpodobně hodně lidí. To je samozřejmě skvělé a tak pozdravil bych posluchače. Já jsem doufal, že mě moji rodní Ostraváci nesklamou. Děkuji. Já doufám, že se to projeví v těch volbách a že v těch volbách uspějete, i když já nevím, v kterém obvodu, tam jsou prý asi 3 nebo 4 senátorské obvody. No v tom, co Paroubek. V tom, co Paroubek, no tak, no. Pane docente, znáte některého politika, takzvanou politickou mrtvolu, aby se obrodil, obživnul a vrátil se do politiky? No moment, pane redaktore, o mně říkají, že jsem politická mrtvola. Takže tenhle argument by nechal být. Ne, vy jste žádné velké, vysoké politické funkci nebyl. Znám jednu a je to prezident Zeman. A znám i z historie několik takových případů a jsou to samozřejmě ty případy jaksi nejčestnější, že jo, Winston Spencer Churchill například. Ano, ano. Takže ono vůbec není řečeno, že to, že Jiří Paroubek, to, že byl premiérem a pak mrtvolou, neznamená, že se nemůže, že nemůže vstát, jo. Já si nemyslím, že by to byl lehký soupeř a opravdu ho nevnímám jako mrtvolu, vnímám ho prostě jako soupeře, kterého je třeba porazit. Tak to v první řadě ano. Co se týče prezidenta Zemana, tak prezident Zeman v podstatě ano, on odešel z politiky a pak se vrátil a jenom díky tomu, že byly první přímé volby, tak se mohl stát prezidentem, protože kdyby bylo záleželo na parlamentu, tedy senátu a sněmovně, tak by nikdy prezidentem nebyl. To bych dal písemně. Připomeňme posluchačům, že byl tolikrát pohřbíván v tom mezidobí, že máte je třeba pohřbíván jenom teď svými odpůrci. Ano, ano. Ale prostě to, že prostě ten Paroubek padnul jednou, neznamená, že nemůže vstát. Je třeba ho vnímat jako soupeře a je třeba, co dělá, co říká, o čem mluví, co akcentuje a ne to, že prostě někdy před x lety padlo, že jo. Ale vy máte vůči panu Paroubkovi, pane docente, jednu velkou výhodu.
vy nevlastníte jako solární baron dvě solární elektrárny, jako pan Paroubek. Vidíte to? No, tak jako to je jasný. To, teda, že ta jeho sociální demokracie, že to byla v podstatě parta kleptokratů, to víme. No. Jo, to víme, ale necháme to opravdu na voličích. Ale vy jste se ptal, co je to za obvod, a to je zajímavé, protože tam jsou, nejen, že tam jsou tři obvody, ale tam jsou dva obvody, které se jmenují Ostrava město. To mě fakt zajímalo, kdo to vymýšlel. To nevím. Přitom, ty názvy myslím, přitom ale že jo, místní a znalci politické geografie, abych tak řekl, vědí, že jedno to Ostrava město, to, do kterého se volí letos, tomu se v Ostravě neřekne jinak než jih, nebo na jihu, ano. Protože to je vlastně ten věnec sídlišť a přidružených obcí na jih od centra a na jih od Vítkovic. Ano, ano. Pro znalce místní to jsou Hrabovka, Dubina, Vyškovice, Zábřeh plus místa jako Polanka nad Odrou. A to je právě oblast, takhle já jsem vážně uvažoval, to mě přesvědčilo tohle, jo, protože to je oblast, kde jsem vyrůstal. Sice jenom od 3 měsíců do 10 let, pak jsem zase vyrůstal někde jinde, ale tam jsem chodil do školky, tam žila a umřela babička, protože rodiče bydleli, nebo já jsem s rodiči jsme bydleli v Ostravě Hrabůvce, v centru toho obvodu. Jo. A samozřejmě není to tak, že bych tam 3x za rok jezdil a vyznával tam lásku k domovu, to bych kecal a já nebudu voličům kecat. Jo. Prostě pak se rodiče různě stěhovali, střední školu jsem absolvoval ve Fritku Místku, což je ale hned vedlejší obvod. Jo. A od té doby, co žiju v Českých Budějovicích, což je od 30 let, tak jezdil jsem samozřejmě do toho Fritku za rodiči, že jo, a teď tam jezdím na hřbitov rodičům. Ale je fakt, že když jsem měl třeba trošku času, nebo třeba novou přítelkyni, nebo jsem prostě vzal někoho na Ostravsko, jenom prostě, protože tam nikdy nebyl, nebo tak. Ono z Českých Budějovic do Ostravy je to opravdu dál než z Prahy do Tokia, svým způsobem, jo. Ale tak jsem občas tím autákem prostě po té třídě Vojtěcha Martinka, nebo mám prostě po té třídě tam Grondlu Ostravskému projel a podíval se, jako, jak ty stromy rostou a tak, a taková jako si, byla tam jakási nostalgie, samozřejmě smíšená s jakýmsi takovým, prostě byla to oblast, odešli jsme odtamtud, za lepším, jo, tatínek se stal potom ředitelem malé papírničky u Hradce nad Moravicí, konkrétně v Žimrovicích pro Ostraváky, jo, ale pak jsme tam moc nejezdili, vlastně po babičině smrti skoro vůbec, ale pořád to tam bylo, jo, a je to prostě oblast, kde jsem tahal ty sáňky po tom zasněženém sídlišti a kde, když přijel cirkus, tak jsem už tehdy obdivoval světskou černovlásku Tamaru, která tam někde prodávala lístky na kolotoč. Prostě některé věci si pamatuju. Není to takový ten vztah k domovu, o kterém mluví lidé, co třeba vyrůstali celý život na jednom místě, ale ta vazba tam je. Ta vazba, to vám slibuju. Přesně tak. A právě ve druhé části budou mít Ostraváci, a nejenom Ostraváci, všichni ostatní, možnost vám pokládat záludné otázky, třeba z místopisu ostravského, kdyby náhodou, protože, jak říkám, můžou se ozvat a zavolat s jakoukoliv otázku. Ale abychom se vrátili k té politice, já tady mám ještě připravený jedno závažné téma. A překvapilo mě, abych se přiznal, protože ve sněmovně se začal projednávat návrh zákona obdobný, jaký platí ve Francii, obdobný zákon, jaký teď nedávno přijala německý parlament, a to, že bychom měli uzákonit zákaz zakrývání obličejů, tedy burek. Je to proto odůvodnění, že se za nimi, za těmi burkami, skrývali velmi často na západě, proto to tam na té Francii, ve Francii konkrétně, teroristé. Protože málo který policajt si dovolí ve Francii ženě v burce zvedat ten závoj a koukat, jestli tam pod tím je ženská nebo chlap. A teď se vás ptám, pane docente, co říkáte na to, že tento zákon nebo návrh zákona
odmítají členové KSČM. Vy jste mi to před začátkem pořadu řekl, tedy prozradil tuhle otázku a já můžu na to teďkom posluchačům říct jenom to samé, co jsem řekl vám, že to nechápu, že fakt nechápu, co to ty komunisty napadlo, protože samozřejmě takový zákon je naprosto nutný, naprosto nutný. Ano. A teď, když jsem teda sdělil svou odpověď, nechápu, opravdu nechápu, co jim hrabe, tak to proberme trošku, jestli dovolíte. Proberme to, právě proto jsem o tom začal vařit. Dobře, tak začneme možná tak, že vás opravím, ale to se fakt, to je kantorství. Oni se rozlišou tři muslimské oděvy, teda pokrývky hlavy ženské, že jo? Vy jste řekl burka. Burka je ta síťka přes oči. To jste měl na mysli, jo? To jsem měl na mysli. Pak je normálně jenom hlava, to je hijab, ale no. To, co oni chcou zakázat, je burka nebo nikáb. Hmm. Nikáb je taková ta střílna, to znamená, oči jsou vidět zbytek. Takže tyhle dva chcou zakázat. A já myslím, že lepší je říkat závoj. Proč bychom prostě měli tady... Máte pravdu, proč používat arabská názvy, když říkáme... Proč těm pitomcům vlastně ustupovat? Ano. Používat jejich názvy a ještě se v tom mýlit. Je to prostě závoj nebo zakrytí obličeje. No, ono je strašně zajímavé, že to prosazujou nebo prosadili v různých zemích. V zemích z různě pokročilou fázi islamizace. Francie, Rakousko, Dánsko třeba. Jo? Ano. A že v těch různých zemích je ta reakce samozřejmě taky různá. Ve Francii je ten zákon neprosaditelný v reálném světě. Jo? Prostě já si nedovedu představit, že by v nějaké no-go zóně typu Saint-Denis jako policajt legitimoval frajerku, že má závoj, protože samozřejmě v tu chvíli by vypukly bouře a zase by hořely auťáky a supermarkety a tak dál. Takže tam je ten zákon opravdu jenom taková lip service, jak říkají Angličani, takový ústupek na hubě. Jo? Samozřejmě úplně jiná situace je právě třeba v tom Dánsku, které je sice taky hodně zamuslené, jak se říká, ale přece jenom je tam jednak poměrně patriotická vláda, jednak poměrně patriotická opozice. Oni vidí ten děsivý příklad Švédska z jedné strany a Německa z druhé strany. Jako malý národ jsou na to citliví, že jo, a nechtějí to dopustit a tam to bude ten frontový střet. No a já bych v Česku, kde jsme ještě méně zamuslenější než v Dánsku, kde máme prostě větší možnosti, více prostoru manévrovat, jak by řekl voják, tak já bych řekl, že ten zákon je nedostatečný. A to proto, že samozřejmě výmluva, nebo ne, výmluva zdůvodnění, že se za to můžou skrývat teroristé, je důležitá. Já to nepopírám. Jo? A jsem samozřejmě i pro, aby ruku v ruce s tím se zakázaly i takový ty masky, co nosí antifáci na demonstrace. Jo? To je prostě čestný člověk ve svobodné společnosti se nestydí za svou tvář. Ukazuje svou tvář. Zakrývat tvář, to znamená, to v evropské kultuře vždycky znamenalo nějakou špínu, no, nějakou podlost. Takže zakrývat tvář, o tom by se vůbec nemělo, bychom se neměli bavit. Jo? Kdo zakrývá tvář, někde je legitimován, předveden a dostane se mu jaksi 48 hodinového odpočinku a ono by je to přešlo. Že jo? A klidně, ať ten zákon má explicitní výjimky pro případ, já nevím, karnevalu a tak, když to prostě městský úřad povolí, jo, klidně to tak může být. Ale co já bych byl rád, a opravdu trvám na tom, že to je důležité, je, aby ten zákon hovořil jasně, že nezakrýváme to kvůli nějakému teroristovi, zakrýváme to jako symbol radikálního islámu, protože umírněné muslimky závoj nenosí. A podívejte se, že jo, do Turecka nebo do Bosny a tak, nenosí. A takže jako symbol zakazujeme to jako symbol radikálního islámu a zakazujeme to taky, řekněme, ze solidarity se 100 miliony žen, které to v muslimském světě nosit musí a nutí je k tomu rodina, ulice, komunita, státní orgány a nenošení, že jo, za nenošení jsou trestány těmi nejhoršími věcmi, jako kyselinou do tváře a podobně. Takže to je jedna věc. Byl bych rád, kdyby ten zákon měl jasné, otevřené a čestné zdůvodnění. A to právě proto, že naše země si to ještě může dovolit. Ta Francie už si to dovolit nemůže. A za druhé, byl bych i pro zákaz toho hijábu, to znamená toho zakrytí pouhých vlasů, té nejmírnější muslimské pokrývky hlavy. Protože opět je to symbol toho politického náboženství. Opět jsou ženy na světě a jsou jich 100 miliony, které jsou k tomu nuceny.
A není pravda, že to nejde. Je tady příklad Turecka, které za Atatürka ty hijáby, to znamená i vlasy zakrytí, jo, nejen obličej, ale zakázali zakrývat i vlasy ve školách, ve státních úřadech, na veřejných akcích, na politických akcích a tak dál. A ten Atatürk tehdy měl koule a moc na to to opravdu prosadit. A až vlastně to moderní Turecko, řekněme to erdoánovské, přederdoánovské, ten Atatürkův zákaz pomalu, ale jistě upustilo. Takže kdybychom islámské zahalování tváře a hlavy prostě zakázali tváře všude, hlavy prostě v těch institucích, o kterých jsem mluvil, prostě na školním nebo na výletě, ať si to dělá každý, ale na veřejné akci už ne, a na školním výletě a co já vím, tak bychom se dostali jinam než ta Francie, jinam než to Dánsko, a my to potřebujeme. My musíme dávat těm případným muslimským zájemcům o migraci sem, my jim musíme dávat najevo, že nejsme země, kde jim pšenka pokvete. Musíme. Proto, takže to, co je dneska v tom návrhu, vlastně, že by to byl pouze obličej a že je to z důvodu jaksi bezpečnostních, to je upachtěné malé minimum. Pán Bůh zaplať za to. Jo? Budu rád, když aspoň to minimum bude jaksi prosazeno, samozřejmě. Já bych je to taky, upachtěné ano. Malé minimum, ale toto upachtěné malé minimum nemůže stačit. Jiná věc je, že orgány policejní a další s tím mohou pracovat. Povězme si to teďkom tak nějak polohlasem. Zase ty muslimky lze předvést, lze je nechat si odpočinout těch 48 hodin a oni to nosit přestanou. To je jedna věc, druhá. A teďka bych se zeptal na váš názor. Vladimír Putin, aby zabránil těm snahám těch muslimů, a mají tam 30%, ano, aby zabránil radikalizování se, tak zákonem nebo výnosem zakázal evangelizaci jakékoliv církve. To znamená prosazování, propagování. První, kdo se proti tomu postavil, byl nejvyšší imám nějaký tam, který si ten kobereček dal veřejně na zem, někde na náměstí, a tam s tím mlátil hlavou o zem. A to je ta evangelizace. A za to byl zatčen a za to byl odsouzen. Ne za to, že to dělal, ale že porušoval zákon. Já se vás ptám, neměli bychom my zákaz evangelizace církví, jakékoliv církve, přijmout i tady, aby se zabránilo tomu, co se děje ve Francii, kde si tam muslimové schválně přijde jich tam 500 a zastará se jí Champs-Élysées a auta stojí. Ano, a dělali to i u nás na Letné, možná si to... Ano, dělali to i u nás na Letné, přesně tak. No, takto. Já myslím, že ne. Zase jsme v jiné pozici, já myslím, že jinak, ne že ne, ale že jinak. Zase jsme v jiné pozici než to Rusko, kde jich mají těch 25-30%, protože tam už zase asi není možné říct, že problémem je islám, protože nikdo nechce, aby ten Kavkaz nebo další oblasti, to Tatarstán a podobně, vybuchly v ohni, že jo. Ano. My v té pozici nejsme a my, prosím vás pěkně, máme na prezidentské standardě jedno hrozně důležité heslo. Pravda vítězí. A máme národního mučedníka, že jo, který zemřel za pravdu. My jsme v pozici, že si můžeme dovolit říkat pravdu, protože jich tady prostě nemáme tolik. A nejen můžeme, ale právě musíme si to dovolit. Právě kvůli tomu Husovi, Masarykovi, prezidentské standardě, nakonec i Zemanovi. A vlastně i tomu Havlovi. Prostě proč to neříct, jo? A takže zkrátka a dobře, my bychom měli zakázat evangelizaci islámskou. A to je to, o čem jsem mluvil s těmi šátky. Dá se to zdůvodnit i mezinárodně. Udělala to Angola třeba. Jo? Zkrátka není to tady doma, není tady ta tradice, je tady ta špatná zkušenost. My to prostě zakážeme a políbte nám všichni prdel. Jo? My prostě můžeme zakázat evangelizaci islámskou a to je to, o čem jsem mluvil s těmi šátky. Prostě, a to je to, o čem jsem mluvil a o čem mluvím vlastně už mnoho a mnoho let. Když někoho baví bušit hlavou o zem, ať se zavře doma. A buší tou hlavou třeba 20 hodin do tu zem. Co se tam dělá, jako pokud ho sousedi nevyženou. Ale na ulici ne. Když se někdo chce v těch letních parnech potit v černém stanu, ať se zavře doma, potí v černém stanu. Když někdo nechce jíst vepřové, ať ho nejí.
nikdo ho k tomu nenutí, ale nic venku, nic ve veřejném prostoru. To znamená žádné veřejné modlitby, žádné oděvní jaksi znaky, žádné halal porážky a halal prodejny, nic takového, prostě nic. A myslím, že tohle by ten islám natolik pozastavilo. A je super, co navrhuje Putin, je super, o co se snaží Francouzi a Dánové, ale my prostě musíme víc. A opravdu je to náš závazek vůči tomu Husovi a Masarykovi a Havlovi a tak to prostě je. A jestli ten závazek nesplníme, tak prostě budeme trapní a příští generace se nám budou vysmívat. No a vemte si jenom, že se sněmovna opakovaně vysmívá SPD, které opakovaně navrhuje zákaz islámu jako povoleného náboženství u nás, protože tady nemá tradici, nemá tady místo a je to cizorodý prvek, který by tady mohl způsobit to, co se děje v západní Evropě, a právě proto sklízí posměch u všech takzvaných demokratických stran. Já prostě nevím, jak přesně to v SPD formuluje. Kolegům ze SPD se omlouvám za drobnou neznalost, ale já bych byl pro zákaz veřejných projevů a evangelizace a šíření islámu. Jo? Prostě nakonec nacionální socialismus taky není zakázán. Je zakázána jeho propagace a šíření. Že ano? Tam mám dojem, že bylo právo šaria, jakože postaveno mimo zákon, aby bylo vykonávat. Ale já to přesně taky nevím, musím se na to zeptat. Ale zkrátka a dobře, no, že se jim vysmívají ti ostatní poslanci. Podívejme se, ještě vidím, já koukám taky, dáme za chvíli přestávku, podívejme se, kdo jsou ti troubové, kteří se jaksi SPDákům vysmívají. Teď to je parta, která, samozřejmě ne každý, ale mnozí z nich jsou prostě poslanci, jenom proto, že byli členy nějaké strany a dostali se na nějaké přední místo. Osobní názor nula, vlastní životní zkušenost nula, esprit, vzdělání skoro nula. Jo? Takže tady stačí jenom jedno, vytrvat. Jak je to na té prezidentské standardě? Pravda vítězí. Jo? Ovšem samozřejmě musíme se snažit spolu s kolegy ze SPD, spolu s dalšími lidmi, kteří mají ještě rozum a nejsou úplně tupí, musíme se snažit, aby zvítězila co nejdřív, protože tohle bohužel není intelektuální disputace, tohle není jaksi kavárenská otázka, tohle je otázka blízké budoucnosti naší země, našich blízkých, našich dětí. Já mám jenom obavy a vzpomínám teďka na ostravského patriota Jarka Nohavicu, skvělého chlapa, který je zase taky napadán různými závistivci, pan Hudka a podobně, který zpívá starou krásnou písničku od Vysockého, Pravda a lež. A ten tam v tom jednom textu zpívá, je jasné, že na světě zvítězí pravda, ale až dokáže to, co dokáže lež. A já se, pane docente, obávám, že v současné době to je taková veliká pravda, co zpívá ten Jarek od toho Vysockého, protože ta lež, jak vidíme, tak vítězí na celém světě, na celé čáře, zatím. Zatím, ale vždy, jako ona ta pravda nezvítězí sama, že jo, musíme se o to snažit snad i s tím, nebo určitě i s tím panem Nohavicou. Mimochodem, ono je zajímavé, jak na něho plijou sliny různí tihlenství, prostě různé ty osoby, myslím teď na Nohavicu. Je tam zajímavé, že ten Nohavica je v mnoha názorech na té patriotické straně, že jo. Ano. A nebo to je, aspoň lze to vytušit. A zase tam vidím tu záminku, teď myslím tu aféru kdysi dávno s Krylem, že jo, tu záminku, kterou neustále vytahují jeden přešlap, který se stal prostě za nějakých okolností a staví to na tu váhu karmy proti jeho celoživotnímu dílu a celoživotní snaze. Ale prosím vás pěkně, to je pro tyhle ty záštíplné nuly typické, jo. Oni nemají své vlastní zásluhy, oni nemají svůj vlastní život, oni nemají své vlastní radosti, bolesti. A tak si prostě na lidech, kteří to mají, na lidech opravdu z masa a krve, najdou nějakou tu skvrnku a pak tu skvrnku prostě rozmazávají a rochnou. Pořád dokola, ano. Pane docente, neslyšel jste teď v poslední době na videu, já jsem to viděl dneska, jenom část písničku Jaroslava Hudky,
ve které... Slyšel, pane redaktore, to strašný. Ve které ten kretén, já vám vezmu slovo, ve které ten starý kretén přeje smrt prezidentu Zemanovi. No právě. A zpívá o tom, že je nemocný a kouří a jakýho čerta, a je to fakt hnusný. Jo? Ano. Je to pravděpodobně největší hnusnost, která se v české, to už ani není kultura, ale v českém veřejném prostoru objevila. Doporučuji čtenářům si to najít a posluchačům si to najít. Je to mimořádná hnusnost. No. A zase člověk si říká, vždyť to je také starý chlap. Pro boha, co tohle je za pubertální hnus? Vždyť mu může ta rakovina, řekněme, propuknout zítra v jeho věku, že jo? Ano. Já mu to nepřeju, ale to už je úplně jedno, jestli mu to někdo přeje nebo ne. Ten už to prohrál, toho už karma sežere a udělá z něho takovou sekanou, že prostě zapláče, protože tohle, já se, jako ze všech vystoupení útoku prasáren, které byly házeny na Miloše Zemana za posledních x let, je tohle opravdu první liga. No právě. Nikdo ještě takhle hnusnej nebyl. A kdyby neplatilo, že prostě s malým dětem a starcům se neubližuje, tak ten chlap by prostě zasloužil počuní. Tak. Přesně tak, já jsem si taky říkal to, co jste říkal vy, on je o 2 roky starší než já a to znamená, že s tím zdravotním stavem taky už nebude nic moc, protože v tom věku je to normální. Nikomu z nás dvou a vlastně 3 nebo 4, o kterých mluvíme, už nebude 20. Přesně tak. Tak to prostě chodí, jo. A on, je... no, já jsem, proto se na to ptám, protože já jsem, abych se vám přiznal, tak mě, když to žena pouštila, že to objevila, já jsem potom říkal, prosím tebe, zhasni to, nebo se půjdu vyzvracet. Já jsem to nedal taky. Podíval jsem se pak na slova, že jo, je to slyšeli z mého projevu, já raději píšu a čtu, než poslouchám a mluvím, proto často říkám čtenáři posluchačům, přečet jsem si to, ale opravdu to je na zvracení. Je. A je to tak ubohé, ale zase je pravda, že vedle něho teď vypadají všichni ti Rejškové a Mitrofanovové a Pehové jako humanisti. No tak o těch se můžeme popovídat, taky ono to je taky, jako, co si budeme povídat, ten prostor, ty pražské kavárny celý, tak já si mnohdy říkám, jestli tomu opravdu věří, anebo jestli to dělají jenom pro ty peníze, pro těch 30 šívených. Oni to fakt hnusáci, jo, hnusáci takovým věcem často věří, ale prostě opravdu ten Hudka je hnusák nad hnusáky a to jako je fuj, pryč od tohoto tématu. Prostě. Přesně tak. Takže, pane docente, my si teď dáme 4 hodinky přestávku, vážení, protože si půjdeme občerstvit. Vážení posluchači, už tady píšete SMSky, tak já jenom zopakuju telefonní číslo na přímé volání ve 4:15. 731 720 756, známé to číslo do studia Veta. A pane docente, my si jdeme teď dát něco k pití a... Přesně tak. Zatím. Za 4 hodinky se zase uslyšíme, ano? Jo. Tak jo, budu se těšit. Tak a my si pustíme tu hudbu. Nechal jsem dohrát nádhernou píseň Karla Kryla Kyselý sníh, takže... Máme teď po přestávce, volám pana docenta Martina Konvičku, slyšíme se? Slyšíme, opravdu pěkná písnička. Opravdu nádherná. A než dáme prostor našim posluchačům, tak bych se chtěl zeptat, co říkáte, pane docente, tomu, že v Ostravě začali bourat bazaly. Svatostánek ostravského Baníku. Já si je pamatuju z toho koncertu Jarka Nohavici, kdy tam bylo snad 40 tisíc lidí. A říkal jsem si, proč ten ostravský magistrát takový svatostánek neopravil, neudržoval, proč ho bourá. Asi šli tak, jako šli Angličani, když bourali starodávné a legendární Wembley. No je to takové trošku, taková trošku neúcta k symbolům. Já samozřejmě... Opravdě se přiznám, nevím, jaký byl technický stav, kolik by stála oprava, jaké byly možnosti a tak dál, ale jako je to trošku smutné. Na druhé straně, já si z dětství pamatuju ten stadion, hlavně z cest trolejbusem do zoologické zahrady s maminkou. I to se změní, ten svět se změní, Ostrava bude samozřejmě vypadat jinak. Ale důležité asi je, aby se tam pořád hrál dobrý fotbal. Jestli se bude hrát na tom novém stadionu nebo ne,
to se teprve ukáže. Já jenom jsem si vzpomněl, že ten zážitek z toho Jarka Nohavicina byl úžasný. Tak teď dám prostor posluchačům. Máme tady SMSky, tak vemu SMSky. Tak. Krásný letní podvečer přeji oběma a mám dotaz. Jak to bude se zákazem mešit? Šátek je málo, Ivana. A ještě dodává, a zákaz modliteb na ulici. Tak co říkáte na to, že zákaz mešit by si tady přála naše posluchačka Ivana? Už jsme o tom mluvili. Šíření a propagace islámu by to samozřejmě vyřešila. Druhá věc je, že, nebo teda islámu jako takového, druhá věc je, a to musím Ivanu trošku zklamat nebo tak, mnoho těch mešit nebo modliteben, které v Česku fungují, je ilegálních. Nebo nejmenují se tak. Prostě nejsou to jako oficiálně mešity. Oni se dovedou scházet v bytech, ve firmách, na studentských kolejích, celkem kdekoliv. Takže pouhým jakoby zákazem toho baráku to nevyřešíme, že jo. Ale modlení na ulici, stavba nových modliteben, všechny tyhle věci by zákaz toho náboženství na veřejnosti vyřešil. No jak to bude? Za současného stavu poslanecké sněmovny a senátu to nebude nijak. Ale protože samozřejmě ta SPD na to tu sílu nemá, ten počet lidí, a Babiš do něčeho takového prostě nepůjde. Bude manévrovat, lavírovat, kupovat si čas. Že? Ale ta možnost je do budoucna a bude to dříve nebo později nutné. A proto právě, mimo jiné proto, tam pošlete ty patriotické kandidáty teďkom. A poslední věc, ale, a ta je důležitá, obce. Zase komunál. Protože to, jestli obce rozhodují o stavebním zákonu, stavebních povoleních, že jo, územních plánech a podobně, a to jsou obrovsky silné nástroje, kterými lze tuhletu budovatelskou aktivitu brzdit. A to je třeba dělat, a proto ptejte se komunálních kandidátů i na toto. Já bych ještě se zeptal na to, co říkáte, že papež František dal souhlas, lži papež, jak říká byzantský patriarchát, souhlas ke zbourání celkem 300 křesťanských kostelů, z nichž se některé úplně zbourají, ale některé budou přestavěny na mešity. A tím, že to řekne hlava katolické církve, tak o to mi to připadá jako hrůznější a zrůdnější. Já nejsem členem katolické církve, což mi poděkud usnadňuje situaci. Já taky ne. Takže já v něm nevidím zástupce Kristova na zemi, ale prostě politika, a on je politická zrůda. Ten člověk je prostě zrůda a je úplně jedno, jestli je nebo není papež. A teď pro Boha, zase je to klišé, že křesťané katolíci a nebo Řím bránil západní Evropu před jaksi osmanskou nebo před tím arabskou, prostě islámskou invazí po kolikrát sestroť, po 1400 let, že jo. A byla to tak trošku jako hlavní dějinná úloha jejich, jo. A když se na to podívám tedy jako nekatolík, tak můžeme na římském katolicismu vidět různé vady, ale to, že ubránil západní Evropu, řekněme, převáží lecjaké nešikovnosti, když to tak řeknu, s ohledem na věřící posluchače. Ale tohleto je popření úplně všeho. To je takové pokálení si hlavy a pokálení těch 1400 let tradic, že si to prostě nedovedu, nejen tady nejen ty kostely, ale veškerá politika Františka vůči islámu, že si prostě větší zradu, větší hnusnost nedovedu představit. Politicky. V umění je větší hnusnost ta hudková píseň, že jo. Ale prostě je to prostě něco strašlivého, co ten chlap dělá. No tak jak to rozpustí, Safra? Jo? Řekněme si to jako na rovinu. Když teda si přeje islamizaci západní Evropy, což si evidentně přeje a dělá pro to všechno, tak ať to rozpustí, odevzdá plat, odevzdá klíče někomu, a protože tu funkci toho papeže by lépe jako ten nejšílenější ateisticky vyhulenec z Říma by to prostě dělal asi lépe než tenhle ten František. To je prostě hovado, ten člověk. Jo? Protože nejenom pro to rušení kostelu, ale že nepojmenovává věci pravým jménem. Zrazuje křesťany, kteří žijí pod islámskou okupací.
blízkovýchodní, severoafrické, středoafrické. Nezastal se jich během teď těch konfliktů na Blízkém východě. Je to prostě hnus. Pardon. Je to hnus a dokonce, protože tady máme pořady s byzantskými patriarcha, biskupy, Metodějem a Timotejem, tak oni dokonce tvrdí, že on popírá víru v Ježíše Krista a zaměňuje Aláha s pravým Bohem a to prosím si říká hlava křesťanské církve. To samozřejmě dělá mimochodem Halík, protože možná jste viděl nějaká jeho motivační videa z doby, když dostal tu Templetonovu cenu, omlouvám se, a když v těch videích žvanil o tom, že věří v Boha Otce a že je třeba věřit v Boha Otce, On prostě byl schopný mluvit jakoby 10 minut třeba. Ano. A vždy za tím slovem Bůh řekl Otec, jo? Což je pochopitelně jasný přešuník k tomu, že Bůh syn není tak důležitý a to za Ježíš není tak důležitý a je to prostě přešvih k tomu islámu. Velmi nápadný, jo? A toho jsem si všiml, já jako skoro neznám Boh, když tak řeknu, ale i jako, řekněme to tak, i ten nejzavilejší nezná Boh by měl nebo musí ctít Ježíše Krista. Ať už jako syna Božího, nebo jako učitele, nebo jako člověka, nebo jako kulturní symbol, to je jedno, jak to pojme. Ale Halík ho nectí. To je zcela zjevné. Ano, já právě v diskuzích tvrdím, že jsem agnostik, ale zároveň uznávám Ježíše Krista jako syna člověka, protože tento člověk s těmi svými myšlenkami změnil a ovlivnil svět na 2000 let. Samozřejmě. A to je něco tak úžasného, že pohanět nebo Ježíše Krista je nesmysl. Ignorovat. Jo, když ho papež nebo tady tenhle ten lžifarář Halík ignorují, to je možná horší než hanět, jo, co si budem povídat. Protože jo, jako můžeme někoho hanět, protože prostě nám není třeba sympatický, ale pořád je to jakési přiznání významu tomu, té osobě. Jo, kdežto to, co dělají oni, ještě šílenější. Je ještě šílenější. Ale prostě asi už dost toho. Tak ano, vrátíme se, tohle to necháme na biskupy. Kotá se, zdravím vás, pánové, co si pan Konvička myslí o Vídni? Tam zatím stále vládnou sluníčkáři. Povede se vládě rakouské tam uklidit? Ptá se Petr z Prahy a děkuje za odpověď. Vídeň byla rudá od jak živa, že jo? Rudá Vídeň, teď je rudozelená, pokud teda vezmeme zelenou jako barvu islámu. Takže, co si myslím o Vídni? Je to takové neštěstí trošku toho Rakouska, podobně jako je sluníčkové Brno a polosluníčková Praha, neštěstím Čech. A jestli se tam vládě podaří uklidit, to fakt nedovedu teďkom říct. Ale možná jste si všimli některých významných signálů, že než byla současná vláda Rakouska zvolená, a v době prezidentských voleb rakouských, tak se tam konávaly obrovské levičácké demonstrace a virvály a tak. A v podstatě od té doby, co jsou Kurz, Strache a další v úřadě, tak to tak jako trošku polevilo. Jakoby už najednou odpadali ti kariéristi a ti, kteří tam jdou, aby byli vidět na těch demonstracích a ani peněz už možná není tolik, takže třeba to nebude tak hrozné. A on ten Rakušan se přizpůsobí trošku situaci, nebo průměrný Rakušan, ale pořád je tam ta obrovská islámská menšina. Takže až bude nejhůř, a teď si trošku zafantazíruju, a až budeme mít tedy tu obnovenou, rozšířenou V7 nebo 8, co by protiváhu berlínského chalifátu a druhé konkurenčního ankarského chalifátu, tak v nejhorším případě uděláme z Vídně takové muzeum, jo? Oplotíme, navezeme tam ty naše alrávy a ty prostě naše šílence a budeme tam pořádat prostě nějaké exkurze vrtulníkem nebo tak. Prostě řešitelné to je. Koukat se na ně zkrátka, jako se jezdili, když si koukat bohatí Američané
začátkem 20. století nebo ve 20. letech 20. století na indiánské rezervace. Tak nějak, no. Tak. Takže další SMS-ka, a protože to píše náš posluchač, věrný posluchač ze Slezska, tak to píše v moravském slengu a já se to pokusím přečíst a omlouvám se všem Slezanům, protože to asi přečtu blbě, ale přečtu to tak, jak to napsal. Sláva rodu, zdravím obuch panův a dotaz na Marťasa. Co praví na poslední vypotky imáma Halika, temu evidentně totálně křaplo ve strojku, bo toto k zdraví člověk nemůže vymyslet. Fajný chlamec, jak cip, Perun s vámi, Martin ze Slezska. Kolega Martin má pravděpodobně na mysli Halíkův článek nebo vystoupení, které se jmenovalo Naše země není naše. Ano, asi jo. Tož to mohl napsat jenom idiot, to si rozumíme asi, ale no co na to říkat? Peťa Hampl, té své knize Prolomení hradeb, hezky ukazuje, že jak budou tomu současnému režimu, tomu establishmentu docházet prostředky a půjde do úzkých, tak se bude jakoby radikalizovat. Hmm. Protože to se dá ekonomicky jednoduše vysvětlit. Celý ten nevládko, akademicko, kýhočerta, jaký sluníčkařský sektor má třeba k dispozici miliardu, představme si to, já nevím, kolik mám k dispozici, a teď se o tu miliardu ale musí nějak podělit. Ale ono je čím dál tím víc těch absolventů těch fakult humanitních studií a čím dál tím víc členů těch různých nevládek a čím dál tím víc těch občanských sdružení, jo, a zároveň už jim to nikdo nežere, že jo, ani ten Babiš jim to nežere. A tím pádem oni jakoby jsou čím dál tím šílenější, aby urvali co největší kus toho žvance, který se jim pomalinku začíná stenčovat, že jo. Vidíme to ve Spojených státech, tam jsou, že jo, napřed opět, kde už nestačí řvát o rovných právech pro rasy, už nestačí řvát o výhodách pro afroamerickou rasu, pro černochy, ale už tam jsou prostě sdružení a spolky, které naprosto vážně řvou o genocidě bílých. Jakože je třeba udělat tu genocidu bílých, že biologie, jako zabíjet, jo, killovat. Ano, ano, ano. A to je ono, to je ono. To oni taky už vidí, že jsou v úzkých, taky už vidí, že prohráli, že končí. Jenom ještě, než skončí, tak udělají ještě obrovský bordel. Jo? A my máme za samozřejmě výhodu, že tady už se takhle hovatsky chovají, aniž by tu moc nějak měli. Jo? Což je zase obrovská výhoda toho našeho dějinného zpoždění za tím neomarxistickým západem. A on ten Halík tam měl jako teologický argument docela rozum, jako pro neznalce, nebo když nad tím nepřemýšlíte, tak docela jako smysl to dávalo, že prostě jsme tady jenom na chvíli a máme to půjčený a poutníci a tak, ale právě, že to máme půjčené od našich potomků, tu zemi. To je to, co ten pitomec si vůbec neuvědomuje. A v různých reakcích od křesťanských čtenářů jsem samozřejmě četl, že se to dá i jak se vyvodit z Bible, že ho máme půjčenou od našich potomků. A prostě už jsou v koncích a jsou jako ta kobyla umírající, která nejvíc kope, jo? Nebo jako ten Adolf Hitler v tom bunkru, který přikazoval zničení toho zbytku, co zbylo z Německa, on ho nikdo neposlouchal už tehdy, prostě už jim hrabe. Myslíme. Máme tady telefonát, tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre, u telefonu Bucky Leoš. Já chci upřesnit, protože jak jsem mluvil, že se vyslá na frekvenčních rádiích, tak jsou posluchače upřesnit, že na Ostravsku je to 107,9 MHz a Brno 107,3 MHz. Aby mohli posluchači sledovat i vysílání, pokud nemají internety. A jinak zdravím pana Konvičku a přeju mu hezký večer. Ještě jednou, pane Bucký, řekněte ty frekvence, prosím vás. Ostrava je 107,9 MHz a Brno 107,3. Takže to bylo frekvence, na kterých se dá naladit vysílání svobodného rádia, protože to ano, jak Ostrava, tak Brno převádí. Děkujem. Tak jo, a pozdravu pana Konvičku a přeji mu hezký večer. A vám taky, pane Vladimíre. Já vám taky, pane Leoši. Taky. Naschle.
Takže to byl jenom upřesnění těch megahertz, na kterých se dá naladit naše vysílání díky panu Leoši Buckýmu, který to vysílá v Brně, a panu Daliborovi, který to vysílá v Ostravě. Tady mám SMS-ku, pane docente, kterou jste v podstatě jakoby přivolal, ale ona už tady byla předtím. Píše posluchačka Pavla, co říkáte na genocidu bílé rasy v Jihoafrické republice, když teď ten jejich nový parlament vydal zákon o naprostém vyvlastňování bez náhrad majetků všech bílých obyvatel Jihoafrické republiky? Říkám na to několik věcí. Postupně. Zatím to ještě genocida není. Jo? Nezlehčuju, hrozí tam genocida. Dneska to je, teď je to jenom náhodné zabíjení, před kterým vláda zavírá oči. Genocida se blíží. Nepoužívejme to slovo ne proto, že bych se toho bál, ale prostě, abychom až opravdu vypukne, abychom věděli, jo? Abychom pro nadužívání toho slova, aby nestratilo svůj význam. I to, co se tam děje, to znamená vyvlastňování bez náhrad a náhodné zabíjení je samozřejmě strašné. Ale mnohem strašnější je mlčení evropského intelektuála k tomu. Teda jak se to vezme? Pro ty lidi tam je strašnější, co se děje. Mně, jako, protože žiju daleko, naprosto znechucuje to mlčení jaksi kolegů, kteří jenom drží hubu a krok. Zbabělost a děsivá věc. Třetí věc, kterou k tomu říkám. Samozřejmě výsledky známe. Jo? Viděli jsme to v Zimbabwe. Ta země strašlivě schudne. Ano. Ti lidi tam nebudou mít co žrát. Budou se požírat navzájem. Zničí, co můžou. Pak budou prosit o pomoc, pokud ještě bude komu. Protože to zase, co se mezi tím stane v Evropě a podobně, to, pokud ještě bude koho, to nevíme. A čtvrtá věc, jako přírodovědec, osobní douška, že jo. Jižní Afrika, ať byla jaká byla, ať je jaká je, tak byla jednoznačně nejprogresivnější africkou zemí, co se týká ochrany přírody, zejména ochrany velkých zvířat. Ano. Zvířata jako nosorožci, sloni, lví, některé druhy velkých antilop, buvolí kaferští, by prostě bez neuvěřitelně efektivní a dobře organizované ochrany přírody v Jižní Africe nebyly, nebo by byly v mnohem menších počtech. A samozřejmě to taky byla země, kde bylo možné ty pláně plné zvířat ještě vidět, že jo, Krugerův národní park. A nejen vidět, ale vidět i poměrně v bezpečí, vidět je jaksi bez problémů, bez rizik, bezpečnostních, za poměrně levné peníze pro jaksi lidi ze zbytku světa. Bohužel, až se ti idioti začnou navzájem požírat, tak vystřílejí i ty národní parky, protože to se taky ve všech těch zemích stalo. A donedávna to fungovalo tak, že když po občanských válkách v Mozambiku nebo i v té Zimbabwe, prostě tam zůstaly ty národní parky, ale nebyly tam prostě už ty zvířata, ty velký. No? To je hodně masa, že jo? Když máte kalašníkov. Tak byla to Jižní Afrika, která znovu zazvěřovala ty rezervace u svých sousedů. Ty velké projekty, prostě návrat nosorožců, návrat buvolů, návrat, já nevím, koho čerta do Angoly, do Mozambiku, to všechno dělala ta zlá Jižní Afrika, to skončí. Takže i jako ve své profesi, jako přírodovědec, ale to je samozřejmě kulturní dědictví celé země koule, to nepatří těmhletem lidem. Jo? Já bych to řekl takhle. Tady bychom mohli Halíka parafrazovat. Ta země vaše je, ať už nás nebo i Afričanů, ale to, co tady, jak si nám odkazala příroda, to naše není, že? To musíme odkazat taky našim dětem. A ti Afričani to zničí. Jo? To bude taková obrovská ztráta a vůči tomu evropský intoš, evropský ekolog, evropský zelený neříká ani ně tož, kde to jsme. Přesně tak. Já jsem viděl, pane docente, nedávno, ještě předtím, než se tam začalo za života Nelsona Mandely, teda, tam byl natočený film o tom, právě o tom Krugerovu národním parku, který mimochodem vedli bílí vědci, bílí přírodovědci, kteří tam právě dělali tyto akce na tu záchranu a za opět zazvěřování těch vybitých rezervací a míst. A oni tam zachraňovali opravdu, co se dalo, a
Teď jsem nedávno s Lužou četl, že tam nějaké ty zdivočelé bandy těch černochů přišly a dva z těch bílých jihoafričanů, kteří jsou potomci bůrů, kteří tam žili 300 let, tak je tam pro nic za nic zastřelili, takže se teď vůbec neví, jak ten Kruegerův park bude dál fungovat, protože oni tam vraždí to jejich osazenstvo, to vedení. No to se samozřejmě už všechno v těch různých jiných afrických zemích během těch různých válek, nebo ne ve všech, ale ve spoustě stalo. Tak na druhé straně třeba to nedopadne až tak strašně. Jo? Jako nebuďme zase úplně, nemalujme úplně čerta na zeď. Oni i v té Jižní Africe, i mezi tou, řekněme, černou elitou, nebo mezi těmi černochy, jsou lidi vzdělaní a tak, ale prostě to, co se děje, je děsivé. Ale nejděsivější na tom je to mlčení toho evropského nebo západního intelektuála. V kontrastu s tím samozřejmě asi nám neuniklo, že prezident Putin pozval nějaké zástupce těch jihoafrických farmářů do Ruska a s tím, že byla to samozřejmě taková návštěva zatím, ale s tím, že vážně se uvažuje, naprosto vážně se uvažuje o tom, že by jim poskytlo azyl, kdyby to bylo nejhůř, nebo že by jim umožnilo přesídlení Rusko. A to je zase přesně to, proč už to dávno není Česká republika, proč už to dávno není Polsko, proč nás má to Rusko předhánět, protože ono nás tomhletom opravdu předhání. Jo? Rus samozřejmě má obrovskou zemi, která je prázdná a která, kde řekněme si to mezi námi, ty skvělé farmářské zkušenosti a tak dál nejsou, nebo nejsou na takové úrovni jako v té Jižní Africe. A Rus ví, že pokud má být Rusko silné, tak bude potřebovat hodně pracovitých a schopných lidí. Taky proto, aby jaksi držel ty počty vůči své muslimské populaci. A Rus teda takhle strategicky uvažuje. Proč podobně neuvažuje Babiš? No, to se zeptáme Babiše. To se zeptáme Babiše, jinak jenom taková malý dodatek. Už je tam 15 000 žádostí o politické azyl z Jihoafrické republiky a jenom podotýkám, že těch bůrů, těch bělochů a jihoafričanů tam žije 3,5 milionu. To se nedostane. A nedostali... Proč by jich nemohlo aspoň 50 000 přijít k nám? Že? Proč ne? Ale ještě jednu věc. Nedostali, žádali o azyl ti jihoafričtí farmáři v Británii a nedostali ho. No tak jako to možná dobře pro ně, jo? Protože samozřejmě dneska je to tak, že v západní Evropě býti bílým je špatně, že? Takže a to je totiž zajímavý. Když jsme začínali s antiislámským aktivismem, tak jsem si povídal s kolegou Lukášem Lhoťanem, toho asi znáte, ex-muslimem, a ten už tehdy říkal, nevím odkud to měl, ale zkusím citovat, že Vladimír Vladimirovič vidí, co se děje a nemíchá se do toho, protože jak taky, že jo, ale víceméně počítá s migrační vlnou bílý Ruska, tím, že vyřeší své demografické a civilizační jaksi problémy. A já jsem na to mnohokrát navazoval a říkal jsem, jo, ale tak proč by měli jít až do Ruska? Proč by neměli zůstat u nás a pomoci nám bránit Krušné hory? A tak by měla uvažovat současná vláda, tak by měli uvažovat dnešní politologové a političtí geografové, kdyby měli mozky, že jo? Přesně tak, protože to by byli lidé, kteří by nám opravdu přinesli obohacení, zkušenosti a pracovali by a odváděli by daně. Na rozdíl od těch. A jsou ano. Máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážení posluchači Svobodného rádia, dobrý večer, Pepa ze Severu. Zdravím váženýho pana Kapala, zdravím pana docenta Konvičku a chci mu, ještě než začnu mluvit, popřát hodně úspěchů do voleb. A teď já jenom navážu na tu genocidu, jo. Ale nebude to otázka, ale jenom chci říct, jak je to důležitý právě proti té genocidě bojovat. Protože dnes za mnou přišel kamarád, že viděl video z nějaký Sydney, jak tam šla paní a do nějaký no-go zóny a teď jí tam nepustil. A říkám, a já jsem hned skočil do řeči a říkám, no nepustili tam ten pán policista, že jo. A on, no, a ty to víš, jo. A koukal a
dobrý, tak jsme se nějak to, a přišel asi za 10 minut a říkal, a hele, ty jsi tady vlastně už to říkal před rokem, pomalu, když se na to vzpomenu, a to by se tady všichni smáli a všichni ti jakoby si s tebe dělali z prču a tak dále. A ono to tak je, a říkám, no vidíš, a říkám, já jsem rád, že si otevřel oči, a od toho jsme tady, aby jsme prostě bojovali a říkali to těm lidem a opravdu jim to vysvětlovat, protože oni jsou opravdu ne zmanipulovaný, ale vymaštěný mainstreamem. Oni jsou úplně vymaštěný. No, to je rozdíl, jestli jsou zmanipulovaný nebo vymaštěný. A děkuju za krásný pořád, poslouchám a držím palce všem. Díky. Děkuju, dobrou noc. Dějte se hezky, dobrou noc. Tak to nebyl dotaz, takže já nevím, jestli to chcete okomentovat, pane. Jo, možná úplně malinko, video jsem viděl taky. To je jedno z velkých nebezpečí, které vlastně na tom západě vidíme. Že politická třída od těch šéfů až po toho pochůzkáře posledního se jakoby snaží jenom hasit ty konflikty, tlumit ty největší průšvihy. Jo? A to samozřejmě je to pohodlné, ale není to dobře, protože ten konflikt dále doutná a potom se rozhoří ještě víc. Ano, je to tak, rozhoří se víc a bude to i v Evropě to bude opravdu velmi, velmi složité ještě. Další dotaz, dobrý večer, zdravím vás i pana Konvičku. Rádi vaše rádio posloucháme. A chtěla bych se zeptat, nebo spíše vysvětlit, proč pan Konvička kandiduje za Ostravu, když bydlí v Budějovicích. Děkuji a budu poslouchat. Monika s Chrudimi. To je jednoduché. Senátní volby jsou v obou těch obvodech. Ale opravdu jsem musel trošku taktizovat, kde mám lepší možnosti týkající se podpory, a to jak voličské, tak takové té technické podpory. A to, že na Ostravsku funguje regionální strana Nezávislí, to prosím vás není STAN. Jo? To je strana vedená Lianou Janáčkovou, bývalou senátorkou a stávající starostkou městského obvodu Mariánské Hory. Známou taky politicky nekorektní, známou to politicky nekorektní rebelkou, když to tak řeknu. Ano, a ano. Není to úplně ale bezbrané, není to úplně malé uskupení, mají nějakých 250 zastupitelů, starostů, místostarostů právě v Moravsku, hlavně teda s těžištěm na tom širším Ostravsku, Moravskoslezském kraji. A když jsme teda jednali o tom, co by jsme si mohli navzájem dát, tak jsem si uvědomil, že takhle fungující komunální uskupení, může člověku poskytnout věci, jako je prostor v regionálním tisku, nebo aspoň kontakty, řekněme, billboardové plochy, takové ty obyčejné věci, znalosti. Jo? Tam ta tiskárna je fajn, tam nám vyjdou vstříc, tam to bude rychle, ti budou reagovat, s těma je dobré jednání, s těma máme dobré zkušenosti. Já jsem takovéhle zázemí prostě nás v Budějcích nemám a neměl. Je to dáno částečně i tím, že tady opravdu pracuju na Akademii věd a učím na škole a u toho si prostě člověk neudělá takové ty jako kontakty, tam ten je hospodský se sálem. Prostě máte jiný typ kontaktu než starosta nebo místostarosta nebo městský zastupitel. Jo? A protože vím, jak je tenhle ten základní servis zásadní pro volby, jak to dovede, když ho máte věci zjednodušit, zlehčit, zbavit stresu, tak jsem se prostě rozhodl pro to Ostravsko. Z těch dvou teda možností, které jsem zvažoval, druhé opravdu byly Budějovice. A taky prostě, a to je taky taktika, proč to nepřiznat, víme, jak dopadly třeba prezidentské volby na Ostravsku, víme, jak tam dopadly sněmovní volby, zkrátka dobře, je tam více lidí na naší, řekněme, vlně. Takže, a protože není možné, jak si, není dobré neustále prohrávat, tak proč ne? Samozřejmě, takže já si myslím, že to je, paní to pochopila a vysvětlil jste jí to naprosto jednoduše. Další dotaz ještě jednou k panu Hudkovi. Hudka je ztracená existence, v Německu po něm pes neštěkl a tady si nevidí do pusy, tak ať se tam vrátí, píše Ivana. Tak ono je. To bylo Holandsko, ale to je jedno. Bylo to Holandsko, já vím. Tak zaleze a... Takže já vemu další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Konvičko, mám takový specifický dotaz. Když budete kandidovat na senátora a dostanete se do senátu, budete i nadále působit co by vysokoškolský pedagog?
Ptá se posluchač Zdeněk. Já pevně věřím, že ano. My máme tady na škole děkana dokonce, který je poslancem ve sněmovně. A takže ono to nějakým způsobem, a dělá tu práci dobře, tu práci děkana. Ono to nějakým způsobem skloubit jde, ale rozhodně bych si nemínil nechat jakoby dva úvazky, jo? Že bych prostě bral dva platy. To v žádném případě. Zároveň bych ale opravdu nechtěl ztratit kontakt právě s oborem a nechtěl bych ztratit kontakt s kolegy, a takže jsem o tom, uvažuji o tom hodně, samozřejmě, to není malá věc. Nechal bych si prostě jednu přednášku třeba ze tří, nebo nějakou jednu exkurzi jednoho diplomanta, a naopak bych se snažil část těch možností, které senátor má, nebo by měl, ve prospěch té školy a ve prospěch svých studentů nějakým způsobem prostě nějak to vrátit těm kolegům tady, to, že mě třeba podrželi v době politických vzestupů a pádů. Jo? A myslím, že to samozřejmě jde, a opravdu bych to dělal. Takže žádné dva platy a žádné odhodit, ale nechat si takový ten drápek, takhle si to představuji. A pochopitelně, protože jsem přírodovědec, zoolog, ekolog, tak bych samozřejmě, nebyla by to moje hlavní agenda, ale určitě bych tyhle ty věci jako senátor nebo jako zastupitel nezradil, to můžu kolegy ubezpečit. Já se zeptám, teď než tam poslou zase SMS posluchači, tak se zeptám sám, zdali pokud se stanete senátorem, tak zdali budete plédovat za obměnu a zlepšení školství jako takového, myslím systémově. No tak určitě, určitě. Tady jsem třeba s poslancem Klausem Václavem jednoznačně na jedné vlně. A prostě je fajn, že se tím různí lidé už zabývají teďkom v obou komorách, a určitě bych rozšířil jejich řady. Takže máme tady dotaz od naší posluchačky Zuzany, která se ptá. Dobrý večer, pánové. Pane Konvičko, myslíte si, že se nám podaří ubránit se tomu, co se stalo v Německu, ve Francii a v Anglii, a nebo nás to taky čeká, když máme tedy vládu, jakou máme? Děkuji to za záleží odpověď. Jenom na nás. To je prostě strašně jednoduché. A neudělá to za nás vláda, neudělá to za nás prezident, neudělá to za nás starosta tady Velešína, ale musí to dělat všichni společně nějakým způsobem. A když prostě v současné době řekněme, exekutiva, to je vláda, selhává, tak o to víc se snaží prezident, ale o to víc se musíme snažit prostě každý na svém místě. Ve školách, v rodinách, v armádě, v policii, ve firmách a já nevím kde všude. Pokud ne, pokud se prostě do toho nepustíme, tak nás to sežere. Jo? A já si myslím, že nás to nesežere, že dopadneme dobře. Teď opravdu upřímně si myslím, že to dopadne dobře, a to ze dvou důvodů. Jeden je, že český národ měl vždycky tak trošku z pekla štěstí, a druhý je, že jaksi dvě velké války se nám tak trošku vyhnuly. Ten konflikt s Osmany, myslím Rakousko nebo Císařsko, sultánský, který trval 300 let, se tak nějak měl tendenci zastavovat na našich hranicích nebo blízko našich hranic. Prostě tentokrát je to na nás a my už se z toho nevylžeme, my to prostě vyhrajeme. Já bych jenom dodal, že co říkáte o tomu, že když je dost vysoká účast, jako třeba v tom parlamentních volbách na podzim byla účast 64%, co říkáte tomu, že téměř 40% oprávněných voličů se na to normálně vykašle a nikam nejde, a pak většina z nich nadává, když jsem to říkal, stejně tam, já bych nevolil tyhle ty a stejně se tam dostali. Co říkáte na tyto lidi, téměř 40% lidí, a nejsou to jenom tupci, jsou to i mý kamarádi, slušní lidé, podnikatelé, kteří říkají, hele, oni ty volby nemají smysl. Co na to říkáte, pane docente? Za prvé, prosím vás pěkně, milí posluchači, běžte k těm volbám. Totiž to vykládání, že to nemá smysl a že to je k ničemu, to nahrává zavedenému establishmentu, nikomu jinému. A i to je důvod, proč ten Senát vypadá tak, jak vypadá. Že prostě, když k volbám nejde skoro nikdo, tak kdo tam nakonec jde? No, partajníci a jejich rodiny, že jo.
ti volí vždycky, ti prostě volí vždycky. Takže uvědomte si, milí posluchači, že jestliže v nějakém obvodě kandiduje třeba senátním třeba 6 kandidátů a 4 nebo 5 z nich jsou pro vás naprosto nepřijatelní, tak jejich voliči tam přijdou, protože ti jsou za ty partaje, ti mají prostě ty rodiny, ti mají ty lidi zavázané sobě a tak. Takže je třeba k těm volbám především jít. A pokud tam chodit nebudeme, tak opravdu nahráváme tomu nejhoršímu ksindlu. Nahráváme těm stranám, které mají prostě hodně členů a hodně silné sekretariáty a hodně rozvětvené, řekněme, podnikatelské vazby. Takže nechodit znamená volit to nejhorší. Takže prosím, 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 běžte. A volte opravdu tak, aby jsme se za to nemuseli stydět, aby to nedopadlo tak tragicky jako na podzim. Protože a má to smysl, nakonec to je vidět v Rakousku, tam to smysl mělo, i když se nepodařilo dostat na prezidentskou funkci toho pana Hofera, ale mělo to smysl. Rakousko se otočilo. Podívejte se na Itálii. Tam to mělo jednoznačné. Tam smysl. To bylo jednoznačné. A paradoxně to mělo smysl i tady. Paradoxně to mělo smysl i tady. Protože, co si budeme povídat, on ten nárůst těch prvovoličů hodně pomohl Pirátům tentokrát. Ano. Jo? To ano. Se ví. Ať jsou, jak si chcou, tak nejsou úplně to nejhorší. Jo? Mohlo by to být STAN, mohli by to být Lidovci, mohla by to být Topka. Jo? Takže i tohle zaplať vám aspoň za tu trošku. A další věc je, že přece jenom ta vyšší účast pomohla SPD, která teď tlačí toho Babiše, jak jsem říkal, do těch pozic, ve kterých by možná ani nechtěl být, ale musí, protože jinak by prostě projel všechny další volby, jo, teď zrovna tyhle. To znamená, má to smysl. Nevždy to musí být úplné vítězství, ale jo, jak to je v tom českém filmu o tom Jáchymovi, nemusí pršet, jen když kape. Ano. Ale každopádně v co nejvyšším počtu jít k volbám a volit opravdu dobře a rozvážně. Tady mám další dotaz od posluchače Václava, který se ptá, dobrý večer, pane docente, co říkáte na to, že u nás se bude bourat Chanov a ti, kteří to zničili, dostanou kontejnerové byty zadarmo a dokonce zařízené. Kdyby se to stalo u nás, u Čechů, tak nedostaneme nic a ještě to všechno budeme muset zaplatit. Co proti tomu dělat? Děkuji za odpověď, Václav Morava. Romská problematika je téma, o kterém bychom si mohli povídat hodně dlouho. Těžko říct, jestli bychom to vyřešili. Jako nelíbí se mi to. Jo, nelíbí se mi to. Ale jiná věc je, co teda jako safra s těma lidma. Jo? Co s těma... A teď do značné míry ta situace, do které se romská komunita dostala, je naše vina. Pozor, možná teď někteří lidi mi to budou mít za zlé, ale my jsme je naučili, myšleno my jako majorita, my jako establishment, my jim tady 30 let říkáme, že jsou utlačováni, my jim říkáme, že jsou diskriminováni, my zakládáme neziskovky na jich pomoc, teda na pomoc jim, kterých je pomalu tolik, co Romů, jako jo, a ve kterých se točí solidní peníze a nikomu to nepomohlo. My nejsme schopni pojmenovat věci pravým jménem. Já se na to trošku... Poznal jsem za svůj život i pár cikošů, kteří byli jakoby fakt pohodě lidi, nebo kteří možná by neuspěli v akademických či kavárenských kruzích, ale měli své jako kladné stránky, hodnoty, jo, byli prostě fajn, byť to byli pořád cikoši, že jo. Ale... jsou to všechno takové, ty bourat Chánov, dát kontejnerové byty, jsou to všechno takové, jako, víte co, polovičatá řešení, hašení požáru, který prostě jsme sami založili. Musí se nazývat věci pravými jmény a musí se jim hlavně říct, otevřeně říct, že když budou si sekat děcka jak potkaní a nebudou se snažit dělat a nebudou myslet na budoucnost a nebudou myslet na tak prostě budou pořád žít v tom, v čem žijou. Ti Romové a Romky, kteří se z toho vymanili, tak ti se, a já je poznal, tak se odlišují především tím, že nesvádějí své problémy na bílou majoritu a minulost a kýho čerta, ale opravdu se snaží.
A existují romské mámy, které pořád jako žijou, řekněme, na dávkách a pořád jako se pokoutně živí a tak, ale mají jedno, dvě děti. A snaží se, aby to jedno, dvě děti byly aspoň vyučený, aby něčeho dosáhly, snaží se je držet dál od fetu a od chlastu. A ty je třeba podpořit, ty je třeba vyzdvihovat, těm je třeba pomoct, dát tu pomocnou ruku. A ne prostě jim říkat, že jsou diskriminovaní a že za to vlastně můžou někdo jiný, protože musíme jim prostě začít říkat, jak to je. Já jsem, pane docente, dostal mail, kde mi psal jeden pán, že pracuje ve firmě, která potřebuje nekvalifikované pracovní síly. Ten majitel té firmy potřeboval jich dost poměrně, tak se obrátil na romskou komunitu, tam někde místní, já nebudu jmenovat to jméno, toho město, a protože věděl, že jsou tam mladí lidé, mladí muži, kteří jsou na podpoře, kteří nic nedělají, a nabídnul jim práci se slušnou mzdou, která mnohem překračovala minimální mzdu a spíš se blížila k té průměrné mzdě. Ano. Oslovil, podle toho mailu, oslovil asi 50 nezaměstnaných Romů. Nabízel jim, já to řeknu tu cifru, 20 000 korun měsíčně. Víte, kolik z těch 50 lidí mu řeklo, že by se o tu práci zajímalo a co to je za práci? Nula. Jeden. No vidíte to. A to je ten pozitivní ostrůvek, ne? Přesně tak. Ty ostatní mu řekli, na co budu chodit. Je to ekonomická stránka věci. Ano. Která se týká takových věcí, jako je zákoník práce, jako je obtížnost založit novou firmu a současně, nebo nové řemeslo, nové podnikání a zároveň obtížnost, jak si se zbavit člověka, který netáhne, že jo? Ano, to taky je pravda. Co si budem povídat, všechny tyhle zákony a předpisy u nás jsou, řekněme, šity na míru vzdělané střední třídě, řekněme, která prostě dělá pak v tom korporátu nebo tak, ale a jsou zbytečně složité, zakomplikované, zašmodrchané a úplně zapomínají na to, že tady máme spoustu lidí, kteří by možná, kdyby jim totiž řekl, že jim bude vyplácet mzdu jednou za týden, možná kdyby jim dal flexibilní, to znamená jako pracovní dobu s nástupem ne v 6, ale v 9, možná by to šlo, jo? Jenže to samozřejmě ani ten podnikatel dneska neudělá, protože má nad hlavou, že jo, ty klacky všechny představitelné a všechno je prostě na složitý a o smlouvách a tak, takže co s tím, no prostě osekat systém dávek na straně jedné a na druhé straně obrovským způsobem ulehčit to, čemu se říká vstup na trh práce, ale zkrátka, aby lidi, kteří dělat chtějí, byť třeba jenom 3 dny, tak aby dělat mohli, nebo byť třeba si jenom otevřít někde stánek nějaký nebo k jeho čerta, jo. To, co se tady dělá, vlastně to zesložitování té ekonomiky, tak to tyhle ty, řekněme, jednodušší lidi vyřazuje předem. Tak já bych řekl, že to byly nejlepší slova na závěr našeho dnešního pořadu. Pane docente, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. A ještě bych vám řekl jednu věc, právě protože se valem blíží ty senátní volby, tak se domnívám, že byste měl být slyšet. Tak máme teď začátek srpna, to znamená začátek září, konec srpna, začátek září, bych se ozval, abychom zase si popovídali a abyste se svými názory mohl prezentovat před svými potenciálními budoucími voliči na Ostravsku. Pane redaktore, samozřejmě si čas udělám. Čas musíme to ještě probrat asi po telefonu, to probereme, protože tam ano. Mám nějaký program už, ale určitě se ten čas najde. Takže popřál bych posluchačům na shledanou pěkný večer asi. A co vy? Já vám poděkuju za váš čas, protože vím, že jste byl na prázdninách. Omlouvám se vaší dceři, že jsem jim ukradl tátu. A budu se těšit na to, až se domluvím na příští pořadu. A s vámi se, vážení posluchači, pro dnešek taky loučím a přeji, aby se vám naše pořady a i příští dny líbily. No a taky vám přeju trošičku toho deště. Už bychom to potřebovali všichni jako sůl. Takže dobrou noc.